But it came to an end. Oh, we could be hanging on a thread. I call out to you, but I don't make a sound. Whispers uncovered that you've never found. You've never found. Here in the ashes, I see your face. Just for a tomto Stuškováku. Všechno je super, taneční představení úžasné a jako nedá se to porovnat s jiným. Jak se vám tady líbí? Je to super, zazpomínání na staré časy, připadám si, jako bych tady byla včera. Jak se vám líbí tento Stušková? Fajná atmosféra a ty vystoupení byly super. A co představení? No všechny byly krásné, fakt jako super. Jo, dobrý, nemůžu si stěžovat, jako super. Topové to je. Byl jsi nervózní během vašeho představení? Jo, byl strašně moc. A povedlo se všechno podle plánu? Jo, myslím, že jo. Takže žádné chyby? Ta chybička se vždycky najde, ale tak. Myslím, že to bylo dobré.
Já myslím, že jo, nějaké chytky se asi našly. Jak se vám líbí tento Stuškovák? Úžasný!